Ahoj, tady je zase kluci ze snebech.cz. Čau, zdravím vás s květnou kolekcí New Era. Ukážem si, jaký skvělý design obsahuje. Kolekci můžeme rozdělit na část s komiksovýma postavama, nebo i s výkřikama z komiksu, a na dvě nebo tři kolekce fotbalových a baseballových klubů. Tak začneme tady těma A-frame má z baseball. Z baseballu. A-frame jsou super v tom, nebo já je považuji za super, že mi jakoby skvěle sedí na hlavě, je to dost podobný mečlům. Takže to je můj oblíbený design. A-frame říkáme tady tomu, že to, že ten šef není dotažený dolů. Má to nějaký lepší čelo. Takže tady máme raz, dva, tři, pět týmů. Myslím, že dost skvělý barvy, dlouho jsme čekali všichni na Piráty. Tak to vypadá vevnitř. No, že to čelo je prostě bezešví úplně. Tady máme po dlouhý době Dolphins. To tady není baseball, ale NFL. No, to je zvlášť design. Od tohle designu nic jiného nemáme. A pak jsou tady... A pak je tady v americký fotbal. No. Jets. Steelers. Cowboys. Týmy, který dlouho nebyly. Úplně super. Vlastně všechny čepice od New Era jsou ve dvou velikostech. S-ko M-ko, L-ko. Sedí na normální hlavě, podobně jako Mitchell, jak jsou všichni zvyklí. Ta větší velikost je vlastně o dost větší, jak hloubku, tak obvodem. A doporučujeme na hlavy s obvodem 60 cm, 62. Ty komiksový už vidíte na videu, úplně skvělý prostě, skriptový nápisy, Superman, Batman, Hulk, Captain America. Je naprosto výborný, tak dlouho nebylo. A tady tyhle ty výkřiky, nebo jak se tomu říká, mají skvělý barvy, ze spoda. Tady je zase vlastně opačný barvy, že jo? Úplně super. Ještě si ukážeme dvora kufříky. Jsou kufříky, které jsou jako ze skladu a bereme je pořád. A pořád se ptáte, jak to vevnitř vypadá. Tak to tam vypadá takhle. Je to na uskladněný čepic, je to docela tvrdý, takže se v tom dá i přepravovat. Jednak to můžete mít taky doma, v tom uložený. Pesní. A čepicím se jít nestane. Popruh přes rameno. Jsou dvě velikosti, ten menší je na dvě čepice. A to funguje. Pojď mě ukáži ten větší. A jdeš. A větší je na 6 čepic. Všechno. To je pro fajnšmekry. By mi možná doma stačily dva. To tam hoď. To je 6. A jdeš na hibobkem. A jdeš na ten. To asi všechno, ne? Na tohle. Já počkej, ještě jsme zapomněli jednu čepici. Počkej, Raiders ne. No, hele. A Raiders. To jste chtěli, ne? Černobílej, šedej, tuto. To je vše, takže dneska večer, nebo podvečer na snebex.cz. Čau. Čau.